Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nepodceňujte vliv budoucích spolupracovníků. Nezapomínejte na vliv vašich budoucích spolupracovníků, protože právě oni mohou rozhodnout, jestli místo dostanete nebo odejdete s prázdnou. A vy to místo přece chcete, nebo ne? Více se dočtete v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.